můžeme odebrat? Já nevím, co tam dělá. Asi elektriku, ale elektriku, no. Seznamovací let v ultralehkém letadle místního pobeskydského a vědeckého klubu. Já vám děkuju za tvoje odezvy. Tam je z druhé strany ještě jeden. Ještě dál. Tak to budeme startovat. Startujeme, jo? Ne, ještě ne. Ještě ne. Yeah.
místnosti Verdenu se nachází několik obrovských hřbitovů.